Tak maso si nakrájíme pěkně na plátečky. Síla plátku je tak zhruba na šířku palce, to znamená tak 2,5 cm. Pokud někdo chce takový, aby byly trošku šťavnatější, tak třeba na 3 cm. Pak si to naskládáme na talířek. Pěkně to polejeme olivovým olejem, ten tam na tom rozetřeme hezky. Takhle. Pak si to naotáčíme, uděláme to samé z druhé strany. A nechávám to maso chvíli venku z ledničky, aby mělo pokojovou teplotu, aby nebylo vevnitř moc studený, protože pak by se nám nepropeklo. Tak, uděláme z druhé strany. Tam rozmázneme ten olejček. Tak. A necháme teďka bejt a pak budeme připravovat pánvičku. Takže nakrájeli jsme si máslíčko pěkně na kostičky. Jo, a teď ho strčíme do ledničky, aby se nám neroztopilo. Tak. A tady máme připravené talířky. My si nadáme do trouby. Řád. Troubu si zapneme na 60. Tak a necháme to ohřívat. Mezitím vidíte, máme pánvičku krásně rozpálenou, vidíte, jak se s ní kouří. Takže ta už je perfektně připravená na to, aby jsme na ní mohli začít skládat masíčko. Takže začneme tam dávat ty pátky toho masa pěkně. Skládáme do druhého. Necháme to 5 minut z jedné strany a 5 minut z druhé strany. My to máme radši propečenější, takže to necháme těch 5 minut. Takže teď koukneme na hodinky a 5 minut to necháme péct. Hodinky vypneme plotinku, na tu plotinku si nám dáme talíř, aby se nám trošičku nahřál, aby jsme ho tam měli ořát, ale nesmí to být moc. Trošičku ho tam to. Tak, teď máme obracečku, otočíme maso zpátky na první stranu. Otáčíme masička. Tady pánvi trochu moc, to se nemůže vejít. Zavčený. Máme rozmarínek. Rozmarín sám byl opravdu jemně namletej, nebo můžeme dát větvičky čerstvýho, ale když se to víc pasuje s tím jemně letým, no málo, takže jsme si ještě nějaký všimli. Tak, a nandáme na to plátky másla.
vrstečky. Se nám to tam hezky rozpustilo. Másla není nikdy dost, protože ta šťávička, co z toho je potom vynikající. Takže se vůbec nemusíme bát, že tam dáme nějaký větší kousek masla, že to bude na škodu. Tak klidně ještě přidáme. Klopíme kuchličkou a necháme, talíř máme pěkně prohřátý a necháme 10 minut odstát. Tak, masíčko se nám odleželo pěkně. Tak, takže teď vezmeme sůl, pepř, takže pěkně hřebet popepříme z jedné strany, posolíme, tak, pěkně otočíme, zase všechny masíčka hezky. Tak, je ten krásný sosíček, který pod tím je. Tak. Otáčíme masíčko pěkně. Na druhé straně. Teď tady máme ten ohřátý talířek, aby nám to nechladlo. Nadáme si to masíčko na ten talíř. Tady předáme. Tak je fakt to maso připravené. Přiklopíme ho poklicí. Necháme si ho tady. Tak, teď si rozpálíme znova tu pánvičku a uvolníme si ten sosík, který tady je na ní. Ohřejeme ten tuk, který tady je. Ještě si zkouším, jak je slaný tenhle ten výpek. Ještě to trošičku bude chtít přisolit. Takže trošičku přisolíme. Dáme podle chuti, jak to kdo chceme. Pěkně to uvolníme z těch mřížek. Pokud to děláte na rovnej pánvičce, není tam mřížkované, tak je to jednodušší. Tam se to tak mezi těma mřížkama nechytá. Vidíte, že ten výpek je krásný, jsou tam ty kousky z té šťávičky, která tam je. Tak, se nám začíná pěkně pohřejvat. Tak. Tak v tuhle chvíli, když se nám ohřál, tak to vypneme zase. Točíme to na stranu. Přeneseme si ty kostičky toho masla. To na tu pánev nadáme a necháme je rozpustit jenom otáčením v té pánvi. Pěkně z toho uděláme takovou omáčku krásnou. Bacha, aby vám to nevyteklo.
Vidíte, jak se z toho dělá ta krásná omáčka. To je úplně paráda. Už se mi zbíhají sliny. Tak, poté, co se ta omáčka rozpustí, tak to začneme nadávat na talířek. Takže rozpustí se pěkně to máslíčko, udělá se ta omáčka, pěkně to promícháme ještě, aby se nám uvolnily ty kousky z té pánve. Tak, teď se nám to pomaličku rozpouští. Mezitím si vyndáme talířky z té trouby, je to na 60 stupňů, takže bez problémů je lze udržet v ruce, pokud teda nejste extra náhlí. Tak, na stůl jsme si připravili chleba, připravili jsme si tam hrubou sůl, kterou to potom si můžeme dosolit, to maso, podle chuti, jak budeme chtít. Tak, tady máme připravenou tu omáčku a můžeme masíčko nadávat. Takže takhle. Omáčky není nikdy dost, protože s chlebem je opravdu vynikající. Takže takhle a můžeme servírovat.